Je tak hezká stavba. Počkat, chybí tu 2 figurky. Takže si tu postavíme Crave na the Hunt. První použijeme nohy od toho Jane Fosteru. Druhý použijeme tělo od tady toho Lorda Rase. Pak použijeme tady ten kožíšek, co má Findr kolem obličeje, krku, no to je jedno. Pak použijeme hlavu od tady doktora Strange a vlasy od tady toho Stormtroopera. A teď si ho postavíme. A tady ho máme. Ale chybí nám ještě žezlo. Tady z těch dílků ho postavíme. A už máme Crave na the Hunt postavenýho. A teď si postavíme Skorpiona. Nohy vezmeme tady zelený od toho Green Goblina tady. Pak tělo od tady toho Lloyda. Hlavu zase od tady toho Stormtroopera. Helmu od tady toho Lloyda. A tady ten tesák od tady těch, teď nevím, nebo. Už ho tady máme, ale ještě nám chybí jeho ocas. Takže první dílek si vezmeme tady ten. Pak vezmeme tady ten. Počkat. Ne. Tamten ne. Vezmeme tady ten. Pak vezmeme tady ten. Tady ten. A tady ten tesák od toho. A tady máme postavenýho Skorpiona. A tady ty 2 minifigurky přijdou do tady ty stavby v obře. A už to tady máme postavený. A tady to video už je u konce. Tak ahoj.